Ty vole, ale dívej se na toho blázna zase. Nazdar. Ahoj. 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 Ježíš, mě teplo na zadek, ty vole, z tohohle. Ole, že jsi kvabil! Co? Tak já jsem viděl, že tam máš důležitější věci, že potřebuješ se koukat na videa, že to je teďka nejlepší. A všichni koukáme na videa, hrem CS, čekáme na tebe celou dobu. A ty to děláte furt na tom streamu, co kecáš. Ole, očekávám teďko tier 1 výmluvu, jako fakt něco jsem ještě neslyšel. Dej mi něco, dej mi scénář, dej mi fakt jako, dej mi scénář, něco jsem ještě neslyšel. Dělal jsem, vole. Haló? Jo. Ale vítě slyším! Slyšíš mě? Počkej, Flaganta má zase tu vypanou ozvinu. Slyšíte to? Popřeji mi k narazkám, sleduji tě už 11 let a dnes je mi 20... Jak to ví? Haló? Dobrý, mě to jsem Flygama, Flygana, ozvina je pryč. To je dvojitevé větší dono, než má Flygon, tak mu to řekni, usmívat. Ne, počkej, furt to slyším. Já jsem měl v pozadí puštěnej hajze tu stream. Hej hajze, mm-hmm. No, koukej sem Tom Lincoln. Ty seš kot. Ty vole, kdyby si byl Tom Lincoln, tak zapomeneš, jak se hajze jmenuje, ale... Proč pojíždíš to zábradlí, ty? Co to? Hej, on nemá žádný koule. Já o to grindím neustále. Ty po to, ale ty po to, ale ty potom grindíš, ale pulinou. No teď jo. Tak je to příjemný. Ty kurý proskater. Počkej, já když na tebe skočím, tak ti je skřípnu, počkej. Jo, skoč, jo, jo, skoč na mě rozkrokem. Natáčejte to, dementi, dáváme to na spoutu. Já už jsem dobrý, já tam vygooglím nějaký nude mod. Tohle bude hot. Tohle musíme dělat jenom jeden stream, když než Pavel si nainstaloval bufný kozy. Natočit něco děsivýho, uploadnout a vydělat prachy. Go viral! Stejně jako revival. Ano, ano, prosím, prosím. Yes, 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 yes. Ano. Oni to jo, jdeme na to. Oni to ještě neví. Jdeme na to! Okej, ne, no tady je to. Okay. Nikdy neumírá, okej? Okay? Kameraman nikdy neumírá, horor. Tady. Točím. To najednou vypadá docela vtrp. To je docela depresivní. Umi, tohle to je, ty vole, jak z nějakého emařského sketchbooku. Já bych řekl Fizi, že to je 1984. Dochází nám kyslík, já bych šel, jo. Aha. Ono, to je pravda. No počkej, já jsem zapomněl, že má být ten nervní tady. Ty vole, toč to. Ale první epizoda pro zkoumávačky. Hovno, to je bazén z Černobylu. Hovno, určitě tady bude někde nějaký mrtvý korpus. Já jsem se bál, co mrtvý bude. Proč máš cecky jako profil? Já nemám cecky, to je rozkrok, hajzete. Je vidět, že jsi dlouho neviděl ženský rozkrok. No. Dobro, mám... Hoši, toč to, kámo, korpus! Korpus! Co to je? Ty vole, bro! Co to je? Bro, to je korpus! Není korpus to na dort? To je korpus! To je ozářenej korpus! Cože, že s tímhletím mýváš Pojtus? Já ti nerozumím, Herdinger. Ty jsi to asi spletl s ďáblem Krampus. Fizi, já jsem asi něco slyšel, jsem docela posranej. Pavle, je rozdíl mezi Korpusem, Krampusem a Pojtusem. No to i teda je, Fizi, to máš teda pravdu. To bude asi pak nějakej. Kluci, uvědomili jste si, že už s námi asi poslední dvě minuty není náš kamarád Vojta? Pojďme ho přivolat. Vojto! La Llorona, zlá španělská mrtvá děvčiška La Llorona dostala Vojtu. Je tady La Llorona. Počka, nepřišli jsme odsaď. Kluci, našel se nám kamaráda. Kluci, dávám střih. Okay. Co to je do p***i? To je hlebíšť! To je hlebíšť Fizi! Jau! Jau! Pustě! Co to je? Kamo, proč ten hlebíšť má v krku vagínu? Pointa hry je to tak Little Company, akorát chodíš do...
strašidelných míst a natáčíš tam videa. Oxygen level is critical, to je skvělý, ano. Já to vidím, nemusíte mi to říkat, chat. To tady nic není nikde. GG. Oni jsou venku, aha. Okay. Dáme do toho nějakou strašidelnou mňuzičku. Hajzec se promínil v červa. Co je? Aha, nám došel obrovského mrtkujního háda. Zatracenej melanč, ale měl by ty vole, on nedojde pro kameru s contentem, tak si blázen? Tak vezme kameru s contentem, ne aspoň. Ty vole, ten Vojta celou dobu byl v lodi. Tamhle ještě chodí někde. Jo, celou dobu tam byl. Ty věci, co tam jsou, nemusíš nosit sebou. Jde o to natočit scary věci na kameru. Z těch pak máš views a na videu views jsou peníze v Little Company. Ale Melichar vypotřeboval celou kameru ještě předtím, než jste odletěli, takže to bylo hodně. Ježišmarja, Ubrekánek. Nejenom, že Ubrekánek, ale zároveň i snič, to je ten snejnej, co řekne. Paní učitelko, měli jsme domácí úkol. Měli jsme domácí úkol, paní učitelko. A Pavel o tobě řekl něco hnusného před chvílí. Dej mu ban! A solární panely, zelená energie, no neke. Koukej. Co to je? Vole pozadí. Hovno. Jo. Na Ukrajině zase jezdí tanky. Mariupol, ofenzíva. Wow, je vidět, že vole je přímo pořád pro tebe, hajzete. To načerpáš hodně informací. Je to tak, no tak vítejte v Americe, no. Tak, počkat, doma na tu televizku nebo tady? Tady to vypadá, že to máš dovnitř. Hodně tam toho a to extraktuje video. Dneska jdeme na televizku, hoži. Prvotřídní záběry, ukázková kompozice, dobrý osvětlení, dobrý herecký výkony. Je to takzvaný content a ne jenom ten. Rating Melichar dostane, jsem fakt zvědavej. Tak jo, jsme ready? Premiéra, hele. Teď, jestli to uvidí famu, tak budou litovat, že mě kurva nevzali. Já si myslím, že tohle stalo jim obhájí tyhle rozhodnutí, okej, let's do it. Máme jeden view! A už točím, máme tři diváky, dobrý. Ticho, jsem tady s mým prvním kamarádem Honzou. Kámo, oni okomentovali můj skok, ty vole. Ahoj. Ahoj. Is there high Z? Je to máš 130 tvíček, Honzíku. Dneska se vydáváme na tajemnou prozkoumávačku. A Honzo, můžou diváci očekávat na konci case opening? Ne, ano, můžou. Teďko, čemu jak ty diváci šli nahoru, jak jsi byl case opening, ne? Dejte like, pokud i vy se nebojíte, stejně jako momentálně já, protože kamže to jdeme, Honzíku? Melichare! Kam to jdeme, Pavle? A tam je můj kamarád Vojta! No Vojto, dělej! Vojto, dělej! I think Herdin is very good at speech, protože má kanál Herdin. To je debil, tak to jsem neviděl. Jsi v pohodě. Kurva, není tady full damage, je to dobré. Not all suits are inside. Ale Pavle, prosím tě, až ten view cam bude větší jak tvůj, tak se nerozbreč hlavně, jo? Mike, ty pičo! Boom, Mike, hovno! Ty vole, Taser, to je super, když si dáme na kouzlo. Tady mi došla baterka, už to není nic. Ale máme 500 views, to znamená, viděli jsme 77 dolarů. Ty vole, jako za mě dobrá cinkatura. Natočil jsi, ty jsi, počkej, proč ten film já myslím, tady? Že Pavel je z nás nejspokojenější, ten tady hýbal rovnou pánový rekordy. Já ti to řeknu, Vojto, protože Melichar vypotřeboval celou kameru ještě předtím, než jsme odletěli. No takže to je stejný jak to famu, no. Jakoby ta baterka je docela malá, no. Hele, já se toho teďka ujmu, okej? Okay? Já budu dobře. Nový kameraman. Okej. Kde vezmu kameru? Tady venku, ale musíme se jít vyspat a druhý den ne, se nám objeví zase. Dívejte se, máme tady hezký postýlky jak Teletubbies. Já si beru tu žlutou. Ať můj žlutý obličej spí ve žlutý postýlce. Já bych spal radši s Brunslou, ty vole, na pokoji, než s tím kokotem. Co? Přestaňte mě omrdávat! Jsi se díval na televizi, tak to zlup, ty mrtko! Tak, je čas na transici. Co pak, Vojto, nelíbí se ti moje pozadí? Klidně si streamuj, ale vypni ty alerty, kurva. Dole sekuritákovi, Vojto, běž si bonzovat! Dívej se, teď natočíme rychlý intro, takový zábavný, a potom bude střicha. A budeme bojovat o život, to bude epický.
Tak no, nahrává, no, udělej to, jak říká. Jo, to takže bude prostě jak fan footage. Takže vás u dnešního vlogu dnes ahoj. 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 Tatínek zaplatil Disneyland a já se těším na všechny ty atrakce. Jo. Ratatouille restaurace. Jdeme dovnitř, mám baterku, vítáme, to bude dobrý. Hele, prej, když mluvíme anglicky, tak to má, to AI to zaznamenává, diváci na to reagují pak a jsou na to větší views, teď musíme erpit. OK. No, tak stačí mluvit, jak se může, ne? Až bude Hajzet natáčet, až řekne akce, tak musíme anglicky mluvit. Natáčíš, musíme natočit to schodiště. Uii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 i
kurva! Kluci, máme problém. Máme problém. Do prdele, toč to, kurva! Toč to! Boston Dynamics is after my dick. Oh no. Co to do piči? Halo? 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 Reálně je do prdele. Please, snowman, no. Please, if you eat me, I am very slim. If you eat Hajzet, you have degustation menu. Aha. No nevím, Hajzet není moc zdravej k jídlu teda. Teď jsme ještě nebyli. Kde je kameraman? Guys, do you know where our cameraman is? Hele, mám lepku. Mám lepku! Tady. Ty řekni být či nebýt s tou lepkou. Udělej Hamleta. To jsem já. To je Pavel. Pavle, udělej. Okay, Pavle, udělej být či nebýt. Udělej socialistickou verzi Hamleta, pojď. Platit či... Kurva, do píči! Takže nemít či neplatit. A výborně, kameraman je back. Všechno jsem natočil, mám ještě 20% nebo 60%. Zdanit či nezdanit? Nezdanit či zdanit? There is another snailman! Do prdele, kurva! Nejsi mrtvej, jsi mrtvej! On tě sežral! Já jsem zahodil baterku! Hajzete, toč to, on je mrtvej! Toč to, to je content, kurva! Máš tady mrtvolu, vole! Hajzete! Do prdela, nemůžu držet lepku a zároveň svítí! Počkejte na mě, kluci! Co to, kurva? Wow, to je pan mixer. Mixery přestaly míchat, stroje spolu začaly píchat. Spoda strojů. Mikrovlná trouba, aby se vydala na válečnou stezku. Co mě dá, co mě dá? Slenderman, nevím. Pomoc mi! Já nevím jak! Já pojď mrdu tu lepku! Co to kurva je? Nejde to, vyzvěř na moji lepku, do piči. Teď mrdá mě, pomoc! Hajzete, toč to! Hajzete, doufám, že to točíš, ty skurvy syne! Kameramane, zachraň ten footage, my jsme všichni umřeli. Kameraman to dokázal. Tohle vyhrajeme do Oscara. Teď nebudeme za blázny. Okay. Je to tam, Kundo. Tak ukaž, co si uvaří. Takže zdravím vás u dnešního vlogu, wow, dnes se vydává. Kam? Je tady se mnou. Tatínek zaplatil Disneyland a já se těším na všechny ty atrakce. Teď. This goes so fucking deep. Hello. Man. This is so, so deep. I forgot to take a shit before we came here. What should I do? My brother, follow me. There is something red. There is something red, guys. Oh my god, what is this? There is a very creepy snail. Very creepy snail. He's after me, help me. This is
What is this? Some ancient machine. Oh my god, there is another one. There is another one. It's mixerem. Walking mixer. What is this? He's touching me! He's touching me! Help me! Help me! He's touching me! He's touching me! Help me! Come in, ship! I'm coming! Help me! Please do more! I wonder if Herdin is a good friend, nula lajků. Přišel pozdě, není. Ty vole, hajzete, oni fakt věděli, že tvůj největší nepřítel je vaření. Tady není druhá kamera. Kurva, komu jdou ty peníze? Jo, počkáte. Hacker. Počkat, Whisky Pagio, to máme společně? Nebo každý? Dohromady, 250. Ale jakoby yoga je za 250, když ukážeš prdel, tak vyuspou na pětka. Se party pukr. Počkej, fakt? Ty vole, ne. Ukázat prdel? Ne, to je zvukový efekt prdů. Můj reporter mic pro něko. Co to je? Nevím. Aby dal reporter mic. Ale tohle to jsi to teďka neodjebal dneska, že jo? Odjebal. Že jo? Čum, já můžu tím mikrofonem jet i takhle k tobě do pusy. Jo, nějak tak. Aha. Neprošli jste uhezdný pěchoty. Já takhle bych cinkal merch vždycky. Takže cinká volt objednávka, že dorazila. Pane bože, vole! Vole, intro! Vole! Vole! Co ti jebe, Pavle, oni se inspirovali tvým pořadem. Počkej, já mám nápad, hele. Já vyhodím kameru Vojtovi, Vojta hodí mikrofon Melicharovi a Melichar půjde s Pavlem před ten green screen udělat intro. Já vám tam nastavím ten green screen těch news a uděláme intro. Hele, kluky, jo, tady vám vyhodím kameru, pojďte za mnou. Vojto, řekneš 3, 2, 1, já pustím znělku a potom... Na akce, okej. Ano. Kamera, klapka, akce! Zdravíme naše diváky. Pardon. Zdravíme naše diváky. Naším hostem není nikdo jiný než Pavel Herdin, šampaňský socialista Mlíkeš. Pavle, donesl se k nám. Ano, 90% dobrý den pro všechny bohatý, jo. Mm-hmm. Ano, mluvte, pokračujte. Ano, takže já si myslím, že všichni by měli platit velkou část svých zisků. Pardon, že vám skáču do řeči, ale vy jste byl dneska pozván kvůli tomu, abyste zpropagoval svou novou adaptaci Macbetha. A bude to socialistický Macbeth. Je tomu tak? Je to tak. Já tomu rád říkám socialistický Macbeth manifest, protože jsou tam hodně prvky komunistického manifestu a ten já mám velice rád. Už jsem vám říkal, že mám doma vyvěšenýho Stalina nad svým záchodem. A donesl se k nám taky, že hned poté se pokusíte dostat i do filmové branže a natočíte 50 odstínů daně. Je to taktéž pravda? Ano, a taky 50 odstínů rude jako druhý díl, přesně. Pane Mlíkeš, socialistický... Ještě jeden? Pardon. Chlapci, víte, že jsem to vypnul už asi před 50 sekundami, protože ty vole máte minutu 30 jako na celý footage a vy reálně jedete už přes 2 minuty intro. Já ti to seberu! Pusí lasery! Put the police. Oh můj bože! Guys, lasers, guys! Free guys, lasers! Is this holy shit! Go, free lasers! Oh my god, guys! We are in one of Mr. Beast's video! This guy is not winning the prize. Guys, are we in a Mr. Beast video? Hey, okay, tak jo. Guys, be out! Mr. Beast hit me! Fuck! Hit Mr. Beast just killed my ass. Jsem mrtvej? Co to bylo? Co to tak to bylo? Mě poser. Na co to chudba? What the fuck? Tam nalítnula nějak... Bude z toho disk teda, nebo ne? Aha! What? Ne, my jsme prodali proti algoritmu. Oh můj bože, to je tím, že jsem nenatáčel já prostě ještě no. Ne, to je kvůli tomu, že tenhle footage jsme nedostali domů, vole, protože nás zabila obří bakterie. Mhm.
Oh shit!